A jdem to ještě malinko zkomplikovat. Finančníci přemýšleli nad tím, jak posunout to správné portfolio ještě víc vlevo nahoru, tady v tom našem obrázku, jak se dostat ještě na vyšší výnosy za nízkého rizika, a přidali do portfolia takzvané bezrizikové aktivum. Co je bezrizikové aktivum? Státní dluhopisy. Tak, já to řeknu, teď se k vám dostanu. Ve finančních učebnicích je to aktivum, které má nulové riziko, a my tady měříme riziko volatilitou. Takže chceme aktivum, kde je naprosto jasné, jak to dopadne. Žádná volatilita. V praxi se k tomu velmi dobře blíží nějaký možná státní dluhopis, který má zanedbatelné kreditní riziko, což je vždycky jako problém, ale neřešíme kreditní riziko, nebo ta teorie knížky neřeší kreditní riziko. V naší poradenské praxi by se k tomu mohly blížit nějaké termínované vklady. Pokud dáte klientovi peníze na roční termíňák, tak je to bezrizikové aktivum, ví, co tam za rok najde. S tím, že pod tím bezrizikovým ty učebnice chápou minimální volatilita, není to, že tam je 100% záruka, to není nikdy. Nebo to může být stavebko. V našich podmínkách, jako pokud někdo chce mít konzervativní složku portfolia, tak stavebko by tam mohlo patřit taky. Takže v praxi typicky roční termíňák v učebnicích, jakmile uvidíte státní dluhopisy vynáší jeden rok, tak mají na mysli, státní roční dluhopisy vynáší nějaký úrok, tak mají na mysli bezrizikovou úrokovou míru, nebo někde se používají jako bezriziková úroková míra něco ještě bezpečnějšího než státní dluhopis. A to je státní pokladniční poukázka. Takže jeli někde v příkladu, státní pokladniční poukázky České republiky vynáší, a v příkladě se často říká 3%, tak mají na mysli bezrizikovou úrokovou míru. A až uvidíte někde výnosy 3%, tak se s tím nenechte rozhodit, to je jenom hold obsané ze starší učebnice, která nezareagovala na aktuální situaci na trzích. Tak si přikreslujeme do obrázku bezrizikové aktivum. Vy už to máte na obrázku nakreslené. Bezrizikové aktivum má riziko 0, to je jednoduchý. No a výnos, jestliže tady ty státní dluhopisy vynáší kolik asi 2,5%, tak tady k tomu odpovídají asi 2,5% nebo 2% zhruba. Možná jsem to netrefil úplně přesně. No a investor má možnost investovat možná do nejbezpečnějšího portfolia. Když se díváte na ty všechna, tady ta všechna možná portfolia, co jsme si nakreslili v té množině, to je ta množina těch efektivních portfolií, tak nejbezpečnější portfolio vypadá jako tohleto, to je jako ten čumáček. A se dá ještě vylepšit, protože investor samozřejmě může investovat část peněz sem, do toho nejbezpečnějšího portfolia, jinak to je místo nějakého lokálního minima, kdybyste to chtěli matematicky, místo čumáčku. Ale je to. Investor může dát část peněz sem a část do toho bezrizikového. On jestliže má k dispozici portfolio cenných papírů a termíňák, tak ten investor může dát všechno termíňáku a má nejbezpečnější portfolio. A nebo dá půlku do portfolia finančních aktiv, půlku do termíňáku a celkové riziko a výnos je někde tady. Takže když on bude chtít snižovat riziko, tak může. Tohle to není nejbezpečnější portfolio, může být kdekoliv tady. Když dá všechno do bezrizikový je tady, když všechno do finančních aktiv je tady, když to dá půl na půl je tady, když to dá tři čtvrtě na čtvrt, tak je tady nebo tady, prostě může se pohybovat po ty čáře, kde chce. A to samozřejmě furt není nejlepší portfolio, to v těch papírech ani nemáte, protože není potřeba. Ještě víc to umíme vylepšit takhle. A to je, najdeme si nějaké portfolio tady na té naší množině, zhruba tady, a bezrizikovou úrokovou míru. A ta nejlepší portfolie, na která jsme schopni se dostat, tak jsou na této čáře. Když chci úplně bezrizikové, tak jsem tady. Když chci jenom finanční aktiva, tak jsem tady. A když budu chtít 50 na 50, tak jsem třeba někde tady. Jsme schopni dostat se na tohleto portfolio, které má nejlepší výnos a riziko. Už od rána říkáme, snem všech investorů je posouvat se vlevo nahoru. Tady jsme měli čisté dluhopisy, tady jsme měli kombinaci dluhopisů a akcí, tady máme kombinaci dluhopisů, akcí a bezrizikové úrokové míry.
A tady to je čára, která to jsou ta nejlepší portfolie, jaká mohou být, víc už to zlepšit neumíme. Ty použité data jsou banko starší, co oni kolik let, protože dneska... Ne, tohle je jenom učebnicová ukázka, tam jsem neřešil bez rizikovou úrokovou míru. Dneska je výhodnost nula, že ano? Někdo se blbě kreslilo, jo? Ta křivka šlo by to samozřejmě, ale ona by jako byla blízko tady a neukázala bych, co bych chtěl. Je zase to, že? Jo, takže dneska by to vypadalo. Dneska by to začínalo v té nule, že jo, ta osa. Jo. Takže bych neměl možná něco ukázat, jo? Tam by se mi to špatně vykládalo. Tady to vědění, co dostáváte, tak on to vymyslel pan Markovic před 60 lety a furt to platí, takže dobrá zpráva pro vás. Když to dostanete do hlavy, tak to tam udržíte až do doby, než vám to skleroza z té hlavy dostane ven. Ale bude to platit pořád, 10, 20, 30 let. A zažijete si za tu dobu různé úrokové sazby. Pamatuju dobu. Já jsem to nechtěl říkat teď, ale můžeme to říct teď. Kdy byly úrokové sazby 10%, bezriziková úroková míra byla 10%. To byly Sporoinvest, tehdy vynášel 10%. Termíňáky v bankách vynášel 10%, roky 96-97. To bylo takový zepřed. To bylo jako extrém, ale těch 10 bylo celkem stabilních. Jako pamatujeme, že jsme, než se zakládalo stavebko, tak se peníze dali na termínovaný vklad, který končil v listopadu. V listopadu se vybral termíňák, peníze se odnesly do státní spořitelny. Tam měla jenom úrok uboha 3%, to nestálo za řeč, ale termíňák dělal 10. No a tady pro tu teorii tohle finančního trhu to říkalo, tady máte bezrizikovou úrokovou míru. Tady máte bezrizikovou. To ideální portfolio leželo někde tady. A chcete-li dobrý portfolio, tak ta čára vypadala někde tak a dostávali jste se na celkem nízký rizika se zajímavým výnosem a říkalo se, no protože jsou úrokové sazby 10%, tak i vyvážení, i dynamičtí investoři, klidně dejte půlku peněz na český peněžní trh a druhou půlku dejte do akcí. Nemá cenu dávat do akcí 100%. A některý je neposlechli, nakoupili technologické akcie a vydělali 30%. A pak prodělali 100%. Tak zpátky ke křivkám. A jsme pořád v těch investičních bichlích, až je budete prolistovat. Tato křivka, tato přímka je ta nejlepší, tady leží ty nejlepší portfolia, víc už to zlepšit finanční teorie neumí. Tady ta přímka se jmenuje CML, Capital Market Line. Máte to tam napsaný strana 10 úplně dole, takže tam Capital Market Line tam máte. Nemusíte nutně psát, není to centrální mozek lidstva, jako v návštěvníkách, který se taky splet, dokud ho dědek Drtík neopravil. Takže přímka kapitálového trhu. Až někde bude v příkladě řečeno podle přímky kapitálového trhu určitě, tak je to ona. A na té přímce jsou dva důležité body, které máme nakreslené, tady ty puntíky. První je bezrizikové aktivum, a druhý bod je takzvané tržní portfolio. Tržní portfolio, v těch učebnicích market portfolio, proto ho často zkracují MP. No a to tržní portfolio má nějaké svoje riziko, to tržní portfolio má nějaký svůj výnos. Pod tím tržním portfoliem, když se bavíme jenom o akciovém trhu, tak se myslí například index Standard & Poor's jako akciový. Pokud se bavíme o všeobecně o investicích i o finančních investicích, tak tam jsou jak akcie, tak dluhopisy. To je někdy chápáno jako mix akcí dluhopisů. Když se bavíme výhradně o akcích, tak je to jenom akciový index, nějaký benchmark. No a co je závěr téhleté finanční teorie? Ta říká, kliente, řekni si, jaké riziko jsi ochoten nést? Takovéhle riziko? Nebo takovéhle riziko? A jakmile zjistíme, kliente, jaké chceš riziko, no tak podle rizika najdeme, jaký ti odpovídá výnos. Podle toho, jakému riziku a jakému výnosu to tady přísluší, tak podle toho najdeme portfolio. A to portfolio je někde mezi bezrizikovou investicí a tou rizikovou. Takže tomuhle portfoliu by odpovídalo od voka řekněme 70% peněžního trhu a bezrizikové investice, takže termíňáků v dnešní době, a ten zbytek 30% toho tržního portfolia.
Jsi dynamičtější investor, jsi tady, no tak neinvestuj do termíňáků, investuj si jenom do akciového portfolia. Takže zase to, co známe z běžné teorie, kliente, jste bojácní, vyplnil jste nám investiční dotazník, že se bojíte rizika, jste málo rizikový, dáme vám jenom málo akcí. Kliente, jste dynamický, dáme vám víc akcí. Takže pořád jsme... Ta teorie je blízko té praxe, akorát jste možná měli pocit, že jste k té praxi nepotřebovali znát, co to je CML, ale vychází to z ní. Tak, to je jenom to, co jsme řekli. No a to, co se dá nakreslit krásným obrázkem, tak se taky dá napsat škaredým vzorečkem. Tenhle ten vzoreček není v přehledu vzorců. Já ho tam uvádím, protože on je v učebnicích a budete se s ním asi někde prokousávat a narazíte na něj. Až narazíte na podobně vypadající vzorec, tak ten vzorec chce říct jednu jednoduchou věc. Chce říct to, co jsme si tady kreslili před chvilkou. Všechna portfolio ležíme v té čínce. Pokud si řekneme, chceme takovéhle riziko, tak nám to spočítá, jaký má být výnos. No, aby jsme to nemuseli kreslit na milimetrový papír a měřit to pravítkem, tak k tomu existuje vzoreček. Tenhle ten vzoreček matematicky za to jenom popisuje tu přímku. Kdo jste jako to někdy v životě viděl, tak to tam možná najdete. A kdo nechcete řešit vzorečky, tak jenom vězte, tenhle vzoreček je to samý, co přímka. A tenhle vzoreček, se písmenka k tomu máte napsaný, a ten vzoreček chce říct, jestliže zadáme riziko portfolia, někdo řekne, chtěl bych riziko 5%, no tak mu to spočítá, jaký tomu odpovídá výnos. Vista přímka před chvílí. No a ta přímka byla daná, to je ona, ta byla daná jako bezrizikovou úrokovou mírou, byla daná rizikem tržního portfolia a byla daná nějakým výnosem tržního portfolia. Co ten vzoreček chce říct? Ukážeme si na cvičení. Cvičení 5. A nebojte, nebudeme to řešit vzorečkem, budeme to řešit jinak než vzorečkem, protože on se dá elegantně obejít. A zadání zní, jaký bude očekávaný výnos portfolia, pokud požadujeme riziko, které je poloviční než riziko tržní. Dovysvětlíme, co tím myslíme. Riziko tržního portfolia je 16%, výnos tržního portfolia je 8%, bezrizikový výnos je 2%. Buď to si koupím tržní portfolio a mám výnos 16, nebo si koupím bezrizikovou úrokovou míru a mám riziko 0, tenhle ten výnos. A co když někdo říká, já chci riziko 8%? To nikdo vám v praxi neřekne, nebojte se, že byste někoho takového narazili. To bych teda... To vám řekne nějaký zadání, příklad, nebo vlastně finanční teorie. Se podívat, co to mám nakreslený tady. A vyřešíme si to podle obrázku. A budu kreslit. To mám lepší. Nakreslíme si v tom zadání, co po nás chtějí. Mluví se tam o výnosu a riziku. Tak si nakreslíme graf na výnos a riziko. A jako vždycky, tady je sigma, tady je R. Jak tam nakreslíme tržní portfolio? Jaký má výnos, jaké má riziko tržní portfolio? Ano, hlašte na hlas. 16. Co 16? Riziko. Je 16. Výnos tržního portfolia? 8. Takže můžeme si koupit tohle. Tady to je to tržní portfolio. Market portfolio. Kde je bezriziková úroková míra? Ta leží tady na bezrizikovém a vynáší 2%. Tady jsou 4, tady jsou 2. Tady máme bezrizikovou úrokovou míru. Co chtěl ten klient? Ten klient chtěl riziko, o portfolio, které má riziko 8%.
tohle to chtěl on. Jaký výnos náleží tomuhle riziku? No to jsem ty spojnici. Že jo. Když bych investoval 100% do bezrizikové, jsem tady. Když budu dávat 100% do tržní, jsem tady. A když budu míchat něco mezi bezrizikovou investicí a tržním portfoliem, jsem tady. No a on chtěl poloviční riziko. Takže kolik, jaký výnos tomu odpovídá? Tady jsem v půlce, v riziku jsem v půlce, takže i ve výnosu musím být v půlce. Jaká je půlka mezi dvojkou a osmičkou? Pět. Právě. Slyšel jsem někde nějakou šestku, občas se jde spolu na čtyřku, a když se to nakreslíte, tak tu pětku, tohle to je tři daleko, to je tři daleko, je to ono. Takže ten, kdo chtěl riziko portfolia 8, náleží mu spravedlivý výnos 5. Jak toho výnosu dosáhne? No je to půlka, takže tam zainvestuje půlku do tržního, půlku do bezrizikového. Kdyby to bylo blíž k té praxi, tak se za 50% dá na termíně, dalších 50% dá do toho fondu. No takhle vám vznikají v bankách ty vyvážení investoři. Vyvážený akciový mix a je to ono. Dynamický akciový mix, posouváme víc vpravo. A ty řeči už z toho odvodí, nemáte klienty vyšší riziko, máte možnost vyššího výnosu, v portfoliu je víc akcí a je tam méně cashe. Jste klienty bojácní, akceptujete nižší riziko, máte tam nižší výnos a je tam víc cashe. Dobře, tady máme teďka lineární závislost a tam bylo to portfolio těch dluhopisů, těch akcí a dluhopisů mělo takový ten nepravidelný tvar. Jak to tam teďka se ztratí? Ty množiny, ty optimální množiny, kde se tam ztratí? Zkus si spočítat riziko dvousložkového portfolia, když to jedno má riziko nula, tak on tam z toho konský ten lineární tvar tam dostaneš. Pojďme dál, nechme než tak na přestávku. Příklad za námi. Zvládli byste podobné příklady? Po troše tréninku. No jo, ale nevíme teďka, kde tam to tržní portfolio, to zadání. Oni vám řeknou. Tohle takhle vypadá zadání. Tam se řekne, jako tržní portfolio má takovýhle vlastnosti. Netrapte se s tím, že nevíte, kolik vynáší tržní portfolio, to vám řeknou. Stejně jako když počítáte splátku úvěru, tak vám řeknou, jaká je úroková míra. Že tohle je vysloveně zkouškový příklad. To je zkouškový příklad, jasně. To jste v praxi nepotkali a nepotkáte. To je to, co jsem kreslil na flipchart jenom. Takže to je prostřed. To jenom přeběhneme. No a jdeme na model oceňování kapitálových aktiv. Malinko vydechněte, otočte na další stránku. A jdeme na další kapitolu v investiční bichle. Další kapitola v investiční bichle se jmenuje model oceňování kapitálových aktiv. Ve skriptech máte i co znamená zkratka CAMP, Capital Asset Pricing Model. Asi jenom kdybyste hledali v obsahu, co si máte přečíst, tak abyste byli rychlejší. A jak funguje tenhle ten model? No. On samozřejmě vychází z toho, že jednotlivé cenné papíry, třeba konkrétní akcie Kofoly nebo ČEZu, je nějak korelovaná s indexem, že nějak souvisí. Když se prostě na české burze něco děje, no tak s tím ČEZem to taky bude asi nějak souviset, anebo s tou Kofolou. A nebo když budeme mít jednotlivé fondy, tak fondy souvisí samozřejmě nějak s indexem. No a zjistilo se, a to už taky víme někde od minule, že některé cenné papíry reagují citlivěji než index a některé cenné papíry reagují trošku líněji než index.
jsou cenné papíry, takové ty agresivní, takové ty cyklické, když průměr akcí index udělá plus 10%, tak oni udělají 12%. Pak jsou takové ty línější, takové ty defenzivní sektory, že když index udělá 10%, tak oni udělají 7%. To nás taky asi nepřekvapí, to už taky víme někde od minule. No a zase finančníci si řekli, je tady nějaká závislost, popíšeme to rovnicí. V tom oni se vyznají, na rozdíl od nás. Je tady jedna rovnice, která chce říct, jaký je vztah výnosu cenného papíru v závislosti na výnosu celého trhu. Vzoreček máte v přehledu vzorců, tam ty písmenka jsou maličko jinak, já jsem tady to vzal z knížky, protože se vám každá knížka to značí jináč. Tak já jsem se přiklonil tady k jedné knížce, takže vždycky jako vysvětlím, co je co. Ten vzoreček chce říct, když vás zajímá očekávaný výnos daného aktiva, daného fondu, no tak se podíváte, kolik vydělává index, pak vás zajímá, kolik je bezriziková úroková míra, která tam je dvakrát v tom vzorečku, a takzvaně beta faktor. A beta faktor říká, jestli ten cenný papír je citlivější než celý trh, anebo jestli je defenzivnější. Jestli je to ten cenný papír, který je ten divoký a živý, nebo je to cenný papír ten, který je ten línější, ten defenzivní. Uděláme si malý pokus. Uděláme ještě pomalejší, zpomalíme tempo, ať nemáte pocit, že to je úplně šílené. Možná se mi to povede, možná ne, možná to ještě zhorší. Jak vypadá vzoreček? Jenom popíšu, ER rovná se RF plus beta krát a RM, málo místa, minus RF. Pak se dál píše ve skriptech, a to k tomu se pak za chvilku dostaneme, koeficient beta je kolem jedničky. Beta rovná se někdy jedna, někdy trošku víc než jedna, někdy trošku méně než jedna. No a zkusíme si do toho vzorečku dosadit nějaký pokusný číslo. Dejme tomu, že tady to bude akciový trh a že očekávaný výnos akciového trhu celého indexu, celého S&P je 10%. Dejme tomu, že bezriziková úroková míra dneska na trhu je 1%. Bude mít cenný papír, který má betu rovnou jedné. Beta rovnou jedné znamená, on má... je stejně divoký jako celý index. Není ani defenzivnější, ani agresivnější. Takže pro cenné papíry, které jsou stejně divoké jako index, beta rovná se jedné, tak dosadíme do té rovnice betu rovnou jedné. Jaký je očekávaný výnos té jedné jednotlivé akcie? Očekávaný výnos je 1%, 0,01, plus beta, to je jednička, krát, tady máme výnos celého trhu je 10%, minus 0,01. Když tam dosadíme, spočítáme, kolik vám to vyšlo? 0,1. Očekávaný výnos toho cenného papíru, který má beta rovno 1, tak je 0,1 neboli 10%. Je stejně jako ta původní? Je stejně divoký jako celý trh, má stejnou rizikovost jako trh, tak má mít stejný výnos jako trh. Zkusíme jinou akci, zelenou akci. Zelená akcie bude defenzivnější, to bude taková ta opatrnější. Beta, zelená beta bude 0,8. Defenzivní akcie. Jaký je očekávaný výnos zelené defenzivní akcie?
Bezriziková úroková míra je pro ní stejná, to je, pohybuje se na stejném trhu, takže je to 0,01 krát, pardon, plus, beta je 0,8 krát výnos celého trhu, je pořád stejný, nebo očekávaný výnos celého trhu je pořád stejný, 0,1 minus bezriziková úroková míra 0,01. Tady máme 0,01 plus 0,8 krát 0,09, což je 0,072. Dohromady máme výnos 0,082, což je 8,2%. Je-li akcie defenzivnější, línější, má betu malou, má taky menší očekávaný výnos. Bude-li akcie agresivnější, bude mít betu větší než jedna, bude rizikovější než index, bude mít vyšší očekávaný výnos. Moment. Takže možná to není ještě, pardon. Možná to není až tak složitá věc, co bychom čekali, že bude za výsledek. Toto je zase věc, kterou známe. Rizikovější akcie, očekáváme vyšší výnosy, defenzivní akcie, dostáváme nižší výnosy, jenom je to řečeno složitě. Složitost se skrývá v hnusní rovnici a ta složitost se skrývá v jednom parametru, a to je beta koeficient. A ten beta koeficient máte ve skriptech, to je ta zhruba půlka stránky, a chce říct to, co jsme se zkusili spočítat. Akcie dostávají nějakou betu. Někdo spočítal, počítal, to spočítal, ve fondech někde vidíte, beta fondu je tolik a tolik, a když vidíte ve fondu, beta fondu je něco, tak vám to o tom fondu něco říká. Kritická hodnota je kolem jedničky. Když je to jednička, tak říká ten cenný papír, nebo ten fond, se chová jako tržní portfolio. Chová se stejně jako index. Máte-li u fondu beta, která je větší než jedna, tak vám to říká, je výnosnější, ale zároveň rizikovější. Agresivní. Ty defenzivní fondy, ty defenzivní tituly mají beta menší než jedna, takže mají menší výnos, menší riziko. Je to musí vyjasnilo, protože je odpověď. Dobře. A ta beta se počítá jak? To je zase něco... Někdo spočítá za vás. Jo, tak nějak to tam je, ale nepotřebujete vědět. Já to nesmím ani vyslovit, aby... A je to teda v údajích... Je to v údajích o fondu. O fondu. Dáme si přestávku, možná za chvilku, nejak na tom s časem, a já vám to ukážu v údajích o fondu. To musí být povinně, jo? Ne, není to povinně, ale najdu to. Ještě jenom si ukážeme, ukážeme se ještě, jak tu betu dorazíme, když už jsme ji nakousli pod tvoru škaredou. V učebnicích narazíte na takovýhle obrázky. A tady ty obrázky říkají, on je vztah mezi výnosem portfolia a beta faktorem. Čím větší beta faktor, tím vyšší očekávaný výnos. Jasná věc, defenzivní mají menší očekávaný výnos, to jsou ty rozvody plynu, to jsou ty defenzivní sektory, než ty divoký internetové technologie, nebo tenhle ten segment trhu má vyšší riziko, má vyšší výnos, má vyšší beta faktor. Nic, co bychom nevěděli. A ve skriptech na straně 12 máte ještě jednou to samé, kde říkáme, čím větší beta, tím větší očekávaný výnos. A v tom obrázku máte ještě jeden důležitý, zajímavý údaj. Pokud je beta rovno jedné, tak dostáváte stejný výnos, jako je u tržního portfolia. Je-li beta větší než jedna, dostáváte vyšší výnos. Je-li beta menší než jedna, dostáváte menší výnos.
Nebojte, nakonec to není až tak, zas tak hrozně složitý a v té betě se skrývá několik bodíků. A co je důležitý vědět, normální beta je jedna, když je větší, tak je agresivnější, když je menší, tak je defenzivnější. A tohle to je na dva bodíky minimální. Platí to za hodně i u poklesu. Jasně. Když jste zasáhl 10%, já mám 0,8 betu, cirka mi to klesne na 8 akci. Tak. Ještě jedno, ty čísla? Když u něj klesá, to je o 10% ano. Index. A beta je 0,8. Beta 0,8, měl by ten fond klesat o 8%. Ano. Je defenzivnější na obou frontách, v dobách růstu i poklesu. Tak. Tak. No. Tak jo, jenom tohleto. Beta rovno jedný, chová se jako trh. Beta větší než jedna, beta menší než jedna. Navrhuju pauzu. Já si najdu bety, že máte ve fondech, že se to dá